Takže ahoj lidi, jenom menší video před vlogem, abyste byli jakoby v obraze, že chtěl bych se jenom vyjádřit k zápasu a hlavně poděkovat lidem, kteří mě v tom podpořili a tak dál. Jsem strašně hrdý na pár kamarádů, kteří trénovali se mnou a chtěli to se mnou, Dominik a Patrik. Super kluci, 2 měsíce jste jeli, bomby, jsou se do ringu a předvedli jste krásný výkon, první zápas, Patrikova druhý. Tam se stala menší, taková tak to, za to mohu rozhodčí, jinak byl Patrik Sundel, ale za mě Dominik top, jo, není to jen tak, prostě jít do ringu a to. No, co se stalo se mnou? Stalo se taková věc, že jsem přišel, říkám, hele, kde je můj soupeř? A oni mi řekli, že hele, ty to nevíš. Vybírali tady toho soupeře, no, a dali mi nějakého soupeře, který byl o 15 kg jakože těžší, byl o něco větší a asi 15 let v tom už jede, no. Takže prostě to není možný, je to člověk, který prostě trénoval s mým trenérem, jo, stejnou dobu, takže má stejné experience jako můj trenér. O 15 kg těžší a já měl teprve 2 zápasy. Ten první zápas ani nepočítám, protože ten jsem hned sundal a druhý jsem měl v prdeli ruku. Jo, ale nakonec jsem byl strašně spokojený s mým výkonem, protože jsem ho mohl mít, jenom jsem musel pracovat 2x až 3x víc než on skrz toho, že byl velký a furt na mě chodil a jsem byl takový těžký a moje levá ruka mu nic nedělala, jo, tak jsem musel tou pravou ho nějak praštit solně. No a zkoušel jsem to, no, ale třetí kolo jsem neodjechal. Já jsem věděl, že když do toho půjdu, do toho třetího kola, tak se buď stane to, že mě buď uspí, anebo mě něco zlomí žebra, nebo něco takového, jo, protože je 115-kilový člověk, který 15 let boxuje, nebo takový věci ti dá takovou dobrou střelu, tak tě prostě ublíží. A tohle není profesionální show, že já se boxuju za miliony a tak dále. Jo, takže já nebudu dělat nikomu šaška. A prostě jsem udělal chytrou věc a myslím si, že každý sportovec by věděl, a prostě bych řekl, že jo, máš pravdu. Dobře jsi udělal, že jsi vstoupil a to mě všechno. Jinak děkuji všem a užijte si vlog a jdeme dál, brácho. Čau. Jo, takže jsme tady, brácho, třetí zápas, třetí soupeř, tenhle ten soupeř je nějaký silný, brácho, to nevadí, jinak to zvládne, brácho, dokud mi neuspí, tak prostě jdem dál. Tady máme, brácho, se mnou Patrik, nám sedím. Děku, če přišel? No je prostě šrf. Jsi spolu? Yeah, we got the gypsy shrimp and that, yeah, me. Yeah, we got the coach. I mean, trust me, we out here. Yeah. And then we have the other coach here, Carl. Evans. How many fights? Rapping the hands and that. How many fights? We got Dave from Underdog, you know what I'm saying? We got Jack, the Eminem. Yeah, the British Eminem. Team Underdog, come to take over. Let's go. We out here. Bam. Team Underdog. Let's go. Coming all night. We're vlogging all night all day. Mike Stone in the building. Yeah, oh, yeah, you already know me. Come on, yeah. Just gonna make me. Oh, he's talking to the camera already, yeah? Slow the camera. Showman, motherfucker. Where I go, I'm the motherfucking showman. Big up to my homeboy Gypsy Strength out there. Patrick Romeo already. Should I get the body shot? How much are the legs? So we out here. Two guys come out with Jay Mahabin, a sparring session to start it off. It's gonna be sick. John? Yeah. Boys and girls, don't smoke, don't drink, live healthy. Thank you, man, for talking to me out here, getting the hands wrapped. Vyvážeme ruce, brácho. Třetí zápas, třetí soupeř. A potom se vidíme v Čechách, brácho. Let's go, Michelle! Adios!
so funny, they cry in their home. The way she's running at home, I think I'm losing control. Thank you so much for coming. Thank you for everything. Já ho jsem měl. Bude dobrý, bude. Mrtká, bráko. Těžké je, těžší. Moje rány mu nic nedělali, bude. Dávno jsem mu brášku. Viděl jsi moje... Jo, ale nebyl. Ale ještě nebyl. On byl celý v píči. Já jsem udal. Tak. Jo, udělal. Jo, ta byla dobrá. Ale ty, man. What the fuck? Ty by byl brácho. Víš co, my jste si nabrali váha. Víš co děláš, ty víš. Víš co se mi líbilo, Mare, uznal si pro hru, brácho. Už jsem se nedal, kudy na ujem again. Kudy ne. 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 What do you think? My mom doesn't look like that. Gold, blah, blah, blah. Same shit, man. That's a lady, man. Same.